Téměř 100% obyvatel Pardubického kraje není spokojeno se stavem silnic v regionu. Vyplývá to z ankety, kterou si nechal vypracovat kraj, a na otázky odpovědělo přes 4000 respondentů. Čekal jsem, že lidé budou chtít, aby jsme komunikace dali dohromady a že nebudou spokojeni se stavem silnic. Kraj chtěl mimo jiné zjistit, jestli by lidé i souhlasili s tím, aby se rekonstrukce komunikací hradili z úvěru. Radní se totiž domnívají, že právě v době hospodářské recese je nejlepší příležitost pořídit práce nejlevněji. Ceny stavebních prací jsou někde na 60-70% kurzových cen. To znamená, že to, co jsme dříve dělali, když bych to řekl zjednodušeně za 1 000 000 korun, tak jsme dneska schopni udělat za 600 nebo 700 tisíc, takže ty úspory jsou výrazné. Ty firmy musely jít cenami dolů. Lidé se v anketě také vyslovili proto, aby se už na silnicích takzvaně nezaplátovávalo, ale dělali se kompletní povrchy. Já osobně si myslím, že záplatovat jenom systémem turbo, jak se to dělá, je to jenom na jednu letní sezónu. A to prostě stejný případ, jako když přijdete do servisu, upadne vám výfuk a máte 4,30. Tak vám dají prostě kombinačky a drát, abyste si ten výfuk přidrátoval. To je tak asi všechno. Přednost plošným opravám dalo 88% účastníků ankety.